byl do opravny, protože mi ho někdo rozbil. No, nejsem z toho nadšená. Takže asi se teďka 2 měsíce nebo měsíc neuvidíme, takže to je takový rozloučení. Takže pro začátek je to všechno a pojďme si užít video. Takže první tip je takovej letní drink, takže si ho pojďte vychutnat. Budeme potřebovat meloun, hrneček, cukr, mixér a misku. Tak meloun si nakrájíme. Teď k tomu přidáme trochu vody. A jdeme mixovat. Přidáme cukr, nalijeme do hrníčku, ups, a pojďte se vychutnat skvělý drink. Tak a další tip je, nějak hezky si nalakujte nehty. Tak my si uděláme takovou barevnou kostku. Takže použijeme to na ten růžový lak. Tak teď použijeme ten modrý lak. Světle růžovej. Tuhle oranžovou. A poslední žlutou. A jedna noha je hotová. A máme hotovo. Další tip, který tady teď mám, je teda účes a je hrozně lehký. Potřebujete k němu jenom hřeben, kytičky a žehličku. První, co uděláme, je, že se musíme vlasy teda lehce rozčesat. Je to takový normální prostě rozčesávání vlasů. A teď si vlasy hezky vyžehlíme. Já teda si dělám vlasy do rovného stylu, ale někdo, teda tady ta kulma je určena i na kudrny, jakože se takhle zamotá a oni to udělají takový lokničky. No ale já jsem teda spíš na rovný vlasy, takže teď musíme chvíli žehlit. Když máme vlasy vyžehlený konečně, tak můžete vlastně už upravovat, jak potřebujete. Já teda si kytičky dávám takhle. A nedívejte se, že dívám trochu nahoru, na tom mám teda zrcadlo. A kytičky si dávám takhle ne. A já se většinou dávám teda takhle. A myslím, že takhle to vypadá hrozně hezky. Další tip, který tady mám, je teda vyzdobit si letně pokoj. Hurá!
Další tip je, abyste si teďka ještě takhle před školou nějak porovnali skříň, protože abyste v tom měli před ten školní rok přehled. Takže tohle to by bylo pro tohle video všechno. Pokud se vám líbilo, určitě nechte like, odběr a komentář. A do komentářů mi napište, jak se vám video líbilo. My se s vámi loučíme a čau!